Zkusíme vás přesvědčit, že stavba objektů pro modelové kolejiště je zábavná činnost. V legendách se projedeme hurvínkem. A v rubrice Úžasné návraty si vysvětlíme princip autobloku. Aktuálně trendy styl je být štíhlý a mladý a budete se divit, totéž požaduje i Česká železnice. Opravdu jsem se nezbláznil a opravdu nejsem etalonem štíhlosti. A možná si říkáte, že začíná best fashion pořád, ale opak je pravdou, začíná další vydání magazínu Pozor vlak a v první reportáži se opravdu budeme věnovat štíhlosti. Konkrétně nejštíhlejší výhybce v zemi. Jedeme do Prosenic. Předpokládáme, že mnoho z vás zaznamenalo v dubnu tohoto roku zajímavou stavební aktivitu v železniční stanici Prosenice v podobě instalace nejštíhlejších výhybek v České republice z produkce DT, výhybkárna a strojírna. Média tehdy informovala, že jde o součást kolejové spojky na Přerovském zhlaví stanice, přičemž se původní spojka o délce 157 metrů prodloužila na 307 metrů. A tím také vzrostla maximální možná rychlost vlaků jedoucích do odbočného směru z původních 100 km za hodinu na 160 km za hodinu. V přímém směru pak výhybky umožňují jízdu vlaků až do rychlosti 300 km za hodinu. Už samotná pokládka výhybek rozdělených na několik částí s využitím množství těžké techniky byla nebývalou podívanou. Média ale tehdy neukázala, jak taková výhybka po pokládce v reálu vypadá, z jakých komponentů se skládá, jakým způsobem je přestavována a tak dále. Výhybka, na které se právě nacházíme, je tvaru J60 1:33,5. 4000 z PHS. PHS je srdcovka s pohyblivým hrotem. Celková délka výhybky je téměř 132 metrů, výměnová část měří 51,6 metrů a část s pohyblivou srdcovkou měří 23 metrů. Tu ovládají celkem 3 přestavníky. My se ale vrátíme o skoro 132 metrů zpět k výměnové části, abychom si ukázali, kolik přestavníků jí ovládá. Tak tady vidíme 1, 2, 3, 4, 5, 6 přestavníků, které ovládají čelisťové závěry v úzkých žlabových pražcích. Každý přestavník obsahuje motor, převodové soukolí, třecí spojku, která zároveň nastavuje sílu přestavníků a kontaktovou sadu, která jednak zastavuje motor v koncové poloze a potom také kontroluje koncovou polohu přestavníků. Tak tady vidíme snímače polohy jazyka. Pro jeden jazyk jich je 5, pro druhý jazyk jich je také 5 a snímače hlídají přilehlou polohu jazyka, vzdálenost jazyka k opornici. Kdyby to nebylo v pořádku, tak na výhybce nedojde výsledná kontrola a nebude možno přes výhybku jezdit. To, co právě sledujete, jsou ohřevy jazyku, které zajišťují to, že i v případě námrazy nebo sněhu bude výhybka schopná přestavování. Pokud je výhybka zapojena do ústředního stavění, tak pomocí přestavníku se přestaví celkem za 4,2 sekundy. Pokud chceme výhybku v nouzovém režimu přestavovat ručně, lze použít buď to stavění pomocí kliky jednotlivých přestavníků, anebo jednodušeji pomocí akumulátorové vrtačky s nástavcem ve tvaru kliky. Pokud se týká zabezpečovacích zařízení, v podstatě jsou použity běžné zabezpečovací prvky. Na přestavnicích byly provedeny některé drobné změny, například použito kompozitní víko. Pokud se týká čelisťových závěrů, jsou umístěny v úzkých žlabových pražcích, které dovolují kvalitní podbytí výhybky. Nyní po instalaci bude výhybka provozována v provozním ověření po dobu 5 let. Ověřovat se bude především mechanická konstrukce samotné výhybky a protože i na
systému zabezpečení jsou některé drobné změny, tak zároveň poběží dvouletý ověřovací provoz zabezpečovacích zařízení. Je tu rychlý přehled událostí na železnici a začneme smutnou zprávou. Ve věku 82 let zemřel 5. září režisér Jiří Mencl. I když natočil řadu kvalitních filmů, nejvíce jej proslavil celovečerní snímek Ostře sledované vlaky, za které v roce 1967 získal americkou cenu Oscar v kategorii cizojazyčný film. Jo, byl jsem překvapený, jo, ale já jsem to moc nevnímal. Totiž tenkrát ta Amerika byla mnohem dál. Takže jako tenkrát jsem o tom Oscarovi tak jako nebásnil, jako já jsem byl nadšený z toho, že můžu do Ameriky, protože pro mě byla tady bylo zavřeno. Jako člověk nemohl ani do Budapešti. Musím říct, že komunista nebyl rád, že ten film dostal Oscara, takže se o tom moc nemluvilo. Jiřinko, náš milovaný, nejstatečnější ze všech statečných. Včera večer doma v našich náručích tvoje tělo opustilo náš pozemský svět. Bylo nám velkou ctí, že jsme tě mohli doprovodit na tvojí poslední cestě. Tvoje láska ke mně a našim holkám byla láskou, která si neklade podmínek. V sobotu 12. září se uskutečnil velkolepý pražský železniční den pražské integrované dopravy. Při mimořádných jízdách vlaků se představila parní lokomotiva Šlechtična, parní motorový vůz Komarek, legendární jednotka Žabotlam, elektrická jednotka Tornádo, ale také historické autobusy, tramvaje a mnoho dalších dopravních atrakcí. O víkendu z 12. na 13. září oslavila trať Liberec-Česká Lípa 120. výročí a zrušená trať Jabloné v Podještědí Svor 115. výročí. V rámci oslav byly vypraveny historické motorové a parní vlaky a také historický autobus. Na záběrech sledujete vlak vedený parní lokomotivou 310 0134, která má přezdívku Babička. Ta jezdila na trati Liberec-Česká Lípa. A ještě jedno hezké výročí. Legendární stavebnice Merkur, kterou vymyslel v roce 1920, tehdy ještě pod názvem Invertor, Jaroslav Vancl, oslavila sté narozeniny. Zmiňujeme je proto, že Merkur to jsou také svého času velmi populární vláčky ve velikosti 0, tedy 1:45. A vyráběl se od roku 1930 až do roku 1968. Potom bohužel v rámci RVHP se rozhodlo, vláčky budou dělat pouze v NDR, a to tu menší velikost H0, TT. A já si myslím, že právě to, že se odešlo od té nulky, byla chyba, protože toto je všechno ocelové, to znamená masivní a je to úplně ideální pro začínající děti a začínající modeláře. Po roce 1989 byl Merkur zprivatizován a v roce 1993 šla firma do likvidace. A tehdy ji zachránil Jaromír Kříž, díky jehož rodině a nedávnému vstupu strategického partnera existuje dodnes. Pokud vás zajímá historie stavebnice Merkur, doporučujeme navštívit Muzeum stavebnice v Polici nad Metují. A teď si prozradíme 3 výherce volných vstupů pro 2 do Českého a Rakouského království železnic. Brácho, proč si ten vlak dobíhal? Já bych na tebe na další zastávce počkal. Já to pořádně nechápu, co se to stalo. Chtěl jsem si jen zkrátit cestu. A co máma s tátou? Jak jim to mám říct? To je fakt zlomý. Pohřbít vlastního syna. Kdybych mohl, tak to vrátím zpátky. Myslel jsem si, že to dám. Přibíhám to tady denně. Sorry, brácha.
Tohle je úplně špatně. Věděli jste, že první model lokomotivy vznikl dříve než opravdová lokomotiva? Stalo se tak roku 1804, kdy si Angličan Richard Trevithick chtěl odzkoušet vlastnosti parní lokomotivy předtím, než postaví skutečnou. A tak vyrobil rovnou 4 modely v různých velikostech. Kdo tehdy mohl tušit, že se modelová železnice za čas stane celosvětovým fenoménem a vzniknou obrovské továrny na jejich výrobu? Ovšem, ruku na srdce, mnohem větší potěšení modelová železnice skýtá, když si většinu vyrobíte sami. Před časem jsme vám v magazínu Pozor vlak ukázali stavbu a povrchovou úpravu drážních vozidel a dnes se v klubu železničních modelářů Ostrava zaměříme na objekty v kolejišti. Co se týká materiálů, ze kterých jsou ty stavebnice různých domečků a doplňků na kolejiště vyráběné, tak jsou tady 2 velké skupiny. Tou první, starší, jsou plastikové domečky, no plastikové stavebnice. Ty pocházejí původem z východního Německa, ty vzory se k nám stále dovážejí, dají se použít po drobných úpravách i v českém prostředí. No a v současnosti velice populární a rozšířenou formou stavebnic na kolejiště tak jsou domečky z lizovaného papíru nebo obecně z lizovaných materiálů. Ty už samozřejmě vycházejí i přímo z tuzemských vzorů. Co se týká práce s plastikovými stavebnicemi, tak je především potřeba, abychom ty díly jednotlivé zbavili toho plastového vzhledu. Ten působí dost nepřirozeně a na tom kolejišti to potom působí dost rušivě. Takže je dobré ty díly před použitím a před slepením si nabarvit jakoukoliv matnější nebo patinovací barvou, která tomu dodá ten správný efekt. No, takže stačí vyloženě ty díly jednoduše opatřit tím nádechem určitého používání už základem té patiny. Někteří výrobci dodávají ty stavby v základu v těch matnějších provedeních, ale u většiny z nich stále převládá ten lesklý plast, který je třeba před dalším zpracováním zmatnit a nějakým dalším způsobem opracovat. Ať už se jedná o cihly, ať už se jedná o omítku, ať už se jedná o nejrůznější materiály, například imitaci dřeva a tak dál. Samozřejmě těch barev, které se na to dají použít, je velké množství. Těch výrobci jsou různí, každý nabízí jinou škálu výrobku, ale ten efekt zůstává u většiny minimálně podobný, nežkoliv stejný. Možná jako přijde zvláštní, že to barvím, když to ještě není vylomené z těch nálitkových stromečků, ale je to pohodlnější z toho důvodu, že díly, které jsou často nabarvené, tak jsou náchylné k tomu, aby ta barva z nich nějak setřela nebo aby se ten povrch poškodil. Takže je vždycky lepší ten díl nalakovat nebo namalovat, když je ještě v tom surovém stavu, v tom nálitkovém stromečku a potom ho vyříznout a při sestavení dodělat retuše. Zaschnutí těch plastových dílků přichází na řadu jejich vylamování a vyřezávání z těch nálitkových stromečků, kdy je třeba opatrně ty díly vyříznout z toho jednotlivého celku. A pokud tam vlastně zůstanou zbytky po tom nálitkovém stromečku, tak není nic jednoduššího než vzít pilník. U těch staveb platí jednoduchá poučka, že je vždycky lepší sestavovat ty jednotlivé funkční celky. To znamená, pokud máme stěnu, tak je dobré do ní doplnit už předem okna, dveře, různé detaily zárubní a ostění a teprve potom ty stěny se sestavují jako komplet. Po dokončení domečku následuje jeho patinace. Samozřejmě na tohle je spousta technik a možností. Já teďka si vyzkouším patinování pomocí práškového pigmentu. Samozřejmě těch patinovacích technik je strašně moc. Ten práškový pigment je jenom jednou z nich. Kdo chce, tak může použít třeba olejové barvy, může použít ředěné patinovací barvy na znázornění spár ve zdivu. Jenom je třeba myslet na to, že každá z těch metod má svůj postup fixace. Takže třeba já teď po patinování těmi práškovými pigmenty budu ten baráček muset ještě zalakovat bezbarvým lakem.
Momentálně, když teda pracujeme na výtopně, tak se stává, že při výjezdu tam zůstávají také stopy různých usazenin od kouře, saze, mour, špína, takže není problém třeba černým pigmentem tyhle saze nad těma vratama znázornit. Začíná se vždycky od těch slabších vrstev, méně je více, podle toho, jak je ta výtopna využívaná, protože když to bylo v pravidelném provozu, tak samozřejmě se tam nad tím kouřilo více. Laserované stavebnice představují v současné době celkem populární náhradu stavebnic plastikových. Dělí se do dvou výraznějších skupin. Pro ty začátečníky jsou lepší stavebnice barvené, kdy už vlastně ten člověk dostává v té krabici kompletní sadu dílů, které jsou připravené na sestavení, a na stavebnice nebarvené ty díly jsou v surovém stavu a před dalším zpracováním třeba je nabarvit a dát jim patřičný vzhled ještě předtím, než se s nimi bude dál pracovat. U těch nebarvených stavebnic tam je to trošku složitější. Ty díly jsou v surovém stavu a před dalším zpracování třeba je nabarvit. Člověk ovšem musí dávat pozor na to, že ten papír je o něco jemnější, že ty materiály mají větší savost, takže je třeba po nabarvení ty díly zatížit, je třeba s nimi pracovat opatrněji, je třeba opatrněji je vylamovat z těch jednotlivých aršíků a je třeba opatrně nanašet lepidlo a další hmoty. Ty materiály těch laserovaných stavebnic jsou různorodé, dříve se používal pouze papír, dneska už v těch stavebnicích je vidět i ta tvůrčí invence těch výrobců, že používají třeba i různé materiály na bázi dřeva, takže ta stavebnice posléze působí jako autentičtěji. Co se potom týká následného lepení těch celků z té laserované stavebnice, tak je lepší používat disperzní lepidlo, protože to vteřinové přece jenom může zanechávat výraznější stopy na těch laserovánkách a to disperzní je určené opravdu pro práci s papírem. A většinou ty laserovánky jsou dělané z papíru, takže ten disperzní roztor na tom lépe drží. Nejnovější technologií pro výrobu nebo pro tvorbu modelu je 3D tisk, který využívá tavení plastu nebo vytvrzování pryskyřice UV světlem. A tahle technologie umožňuje vytvořit 3D model daného prvku a následně jeho spodobnění ve skutečném světě. Dá se vytisknout v barvě plastu nebo případně se dá potom dobarvit jako standardní klasický železniční model. V velikosti je to omezeno vlastně tiskovou plochou té 3D tiskárny. Případně dá se vytisknout ve více prvcích, které se potom kompletují dohromady. Podařilo se nám touto reportáží ve vás zvýšit sebevědomí a místo nakupování hotových modelových objektů se pustíte do stavebnice, případně do vlastní tvorby? O to nám šlo. Tak až něco vybudujete, pošlete nám fotografie svých výtvorů. Rádi je zveřejníme na sociálních sítích Pozor vlak. Přejeme vám pevnou ruku a hodně tvůrčí invence. Ahoj všem. Když se řekne historický motoráček, prakticky každý, bez ohledu na to, jestli jde o železničního fandu nebo je nezasvěceného laika, si okamžitě vybaví červený motoráček řady M131-1 Hurvínek. I když jde v našich končinách o suverénně nejběžnější historické vozidlo, jeho jízda vždycky potěší. Právě Hurvínci se díky jejich oblíbenosti, jednoduchosti a spolehlivosti stali pro většinu železničních muzejnických organizací základním kamenem jejich vozidlové sbírky. Když po skončení druhé světové války začaly tehdejší státní dráhy plánovat směr dalšího rozvoje svého vozidlového parku, bylo zřejmé, že v oblasti motorových vozů musí dojít především k zásadní redukci počtu provozovaných typů. V počátečním období motorizace mezi světovými válkami totiž vzniklo velké množství typů motorových vozů, vyráběných obvykle jen v několika jednotkách nebo maximálně desítkách kusů. Provoz na vedlejších tratích měly nově zajistit jednoduché dvounápravové motorové vozy se vzduchem chlazeným motorem. Ten byl požadován hlavně z důvodu, aby mohly vozy bez omezení sloužit i v zimním období a nebylo nutné je mezi výkony odstavovat do vytápěných dep, což bylo nezbytné u vozidel s vodním chlazením motoru.
Vývojem nových motorových vozů byla v roce 1946 pověřena Tatra Kopřivnice, která měla bohaté zkušenosti s výrobou naftových motorů T111 pro nákladní automobily. Do roku 1945 jich vyrobila přes 4 000 kusů. Úpravou těchto motorů pro náročný železniční provoz vznikl motor označený jako T301, který byl do nově konstruovaných motorových vozů zabudován pod podlahu. Přenos točivého momentu na jediné hnací dvojkolí zajišťuje suchá 3lamelová spojka s pneumatickým ovládáním a plně synchronizovanou 4stupňovou reverzační převodovkou Milius. Po konstrukční stránce je Hurvínek dvounápravovým motorovým vozem s ocelovou samonosnou skříní krytou plechem a 2 čelními kabinami, které zároveň slouží jako nástupní prostor pro výstup a nástup cestujících. Aby nemohlo v kabině, kde zrovna není přítomen strojvedoucí, dojít k nežádoucímu zásahu cestujících do řízení vozidla, je možné celý řídící pult znepřístupnit pomocí uzamykatelné rolety. V oddíle pro cestující můžeme napočítat celkem 48 míst k sezení na dřevěných lavicích, v provedeních buď to pro jednoho nebo pro 4 cestující. 12válcový naftový motor o výkonu 114 kW, tedy asi 155 koní, a jmenovitých 16 otáčkách za minutu je i s převodovkou Milius dostupný přímo z interiéru vozu po odklopení vík v podlaze. Maximální rychlost vozu je 60 km za hodinu, délka 12,1 metrů a celková hmotnost prázdného vozu 16,5 tuny. První motorový vůz řady M131-1 byl státním dráhám předán koncem června roku 1948. Jeho cena byla lehce přes 1,5 milionu korun a do provozu byl nasazen v Ostravě. Ještě téhož roku dodala Kopřivnická Tatra sérii 40 vozů. Do jejich další produkce ale zasáhlo rozhodnutí o ukončení vagonářské výroby v Kopřivnici a následujících 100 vozů už bylo zkompletováno v továrně ve Studénce, i když stále za subdodávek vozových skříní, hnacích agregátů a elektroinstalace z Kopřivnice. Následující výroba dle předané dokumentace už pak probíhala kompletně ve Studénce a běžela až do roku 1956, kdy státní dráhy převzali poslední vůz pořadového čísla 549. Hurvínci se tak stali zdaleka nejpočetnější řadou hnacích vozidel ČSD a nebýt původně v tak vysokých počtech neplánovaných dodávek sovětských Sergejů a dnešních 810, nejspíš by si svůj početní primát udrželi dodnes. Hurvínci se po překonání počátečních potíží v provozu velmi osvědčili a byli nasazováni téměř na všech tratích v Československu. A to nejen na osobních či smíšených vlacích na místních tratích, ale běžně se objevovali i na dlouhých vozebních ramenech nebo dokonce ve vozbě rychlíků. Ústup ze slávy pro Hurvínky započal koncem 70. let, kdy začaly na koleje přicházet modernější motorové vozy řady M152-0, tedy dnešní 810. Tehdy začaly být Hurvínci v horším případě rušeni, v lepším pak odprodáváni do provozu na vlečkách. Část jich byla už dříve přestavěna na vozy pro údržbu trolejí a jeden vůz byl dokonce odprodán na Kubu. Poslední Hurvínci dosloužili v roli náhrad za novější vozidla až počátkem 90. let minulého století. Za jedním z téměř 50 dodnes dochovaných Hurvínků jsme se vydali do Kroměříže. Zdejší motorový vůz M131 454 je v péči členů spolku Kroměřížská dráha a každoročně se s ním můžete několikrát svést na akcích pořádaných zejména na střední Moravě. V polovině července 2020 vzrušila veřejnost jedna ze série nehod. Najetí osobního vlaku na vlak nákladní. Stalo se tak na trati zabezpečené autoblokem, kde je možné za určitých podmínek pokračovat za návěstidlo, na němž svítí stůj. O tom bude dnešní film. Režim zabezpečení jízd následných vlaků na tratích s automatickým blokem je pochopitelně zcela odlišný než na tratích, kde se jízdy následných vlaků zabezpečují lidským činitelem. Na těchto tratích smí být v jednom traťovém oddílu 2 i více vlaků, ovšem jen při dodržení zásad stanovených návěstními předpisy a dopravními předpisy.
Pokrokové formy práce se uplatňují i v doprovodu vlaků vlakovou četou. Dříve byly nákladní i jiné vlaky na konci obsazeny vždy zadním průvodčím, návěstníkem. Dnes jezdí jen s lokomotivní četou, kterou tvoří strojvedoucí a pomocník strojvedoucího. Dříve dával návěstník v případě nebezpečí následnému vlaku návěst stůj, zastavte všemi prostředky. Dnes ve vlacích bez vlakové čety návěstník chybí, proto pro zabezpečení jízd těchto následných vlaků platí přísnější zásady. Ve stanici Kolovraty je připraven k odjezdu nákladní vlak bez vlakové čety. Za jakých podmínek smí být vypraven? Musí mít na posledním voze návěst konec vlaku označenou svítilnami. Návěst zjednodušené označení konce vlaku se použít nesmí. Kdyby jel vlak vzhledem k ročnímu období jen za dne, směl by mít návěsti konec vlaku nebo zjednodušené označení konce vlaku, označené i koncovými tabulkami, pokud by to náčelník dráhy ve svém obvodu dovolil. Při pravidelném průjezdu nákladního vlaku železniční stanicí Vrbno zjistí signalistka stavědla 2 na odjezdovém zhlaví, že vlak nemá řádně označen konec vlaku, že mu svítí jen jedno červené světlo. Jaký bude postup signalistky? Signalistka výjimečně neuzavře hradlo odjezdového návěstidla. Tím oznámí výpravčímu stanice Vrbno, že vlak nemá řádně označený konec vlaku. Výpravčí vidí, že signalistka hradlo odjezdového návěstidla neuzavřela a ačkoliv správně pochopí závadu v označení konce vlaku, ještě si telefonicky svoji domněnku ověří. Jen tak může vyloučit možnost, že signalistka na uzavření hradla nezapomněla. Telefonickou zprávu výpravčí zapíše a dá signalistce svolení k uzavření hradla odjezdového návěstidla. Potom oznámí závadu v označení konce vlaku výpravčímu sousední stanice Lesná. Výpravčí v Lesné vlak ve stanici mimořádně zastaví a nařídí lokomotivní četě, aby závadu v označení konce vlaku odstranila. Pomocník strojvedoucího zhasnutou svítilnu rozsvítí. Dokud byl nákladní vlak na trati se závadou v označení konce vlaku, mohly být následné vlaky ve směru Vrbno-Lesná vypravovány jen v mezistaničním oddílu. Výpravčí stanice Vrbno musel proto mimořádně zastavit i projíždějící následný rychlík a zdržel jej ve stanici tak dlouho, dokud nedostal z Lesné telefonickou odhlášku. Teprve potom rychlík vypravil. Tolik zabezpečení provozu na tratích bez autobloku. Filmované kolejiště kroužku železničních modelářů Domu pionýrů a mládeže hlavního města Prahy se nacházelo v Karlíně. Bylo velmi poškozeno při stěhování v roce 1979 do pražské Podbaby. Tam funguje kroužek s novým kolejištěm dodnes. Výpravčí na tratích s automatickým blokem, kde jezdí vlaky bez vlakových čet, mají i jiné důležité povinnosti. V Lesné mají stíženou dopravní situaci způsobenou shlukem několika vlaků ve stanici. Výpravčí stanice Lesná právě dostal zprávu o skutečném odjezdu dalšího vlaku ze sousední stanice Vrbno. Hned je mu jasné, že bude muset přijíždějící vlak před vjezdovým návěstidlem zadržet a oznámí to výpravčímu do Vrbna. Tento výpravčí okamžitě zastaví výpravu dalších vlaků do Lesné. Musí čekat, dokud se nedozví, že vlaku zadrženému před vjezdovým návěstidlem byl vjezd do stanice Lesná povolen. Teprve potom může následný vlak vypravit.
Za jízdy vlaků bez vlakové čety na tratích s automatickým blokem se na zabezpečení jízd následných vlaků významně podílí také strojvedoucí. Vlak přijíždí k oddílovému návěstidlu automatického bloku, které ukazuje návěst stůj. Strojvedoucí zastaví a čeká. Čeká minutu, druhou, třetí. Když se ani po 3 minutách neobjeví návěst dovolující jízdu, a samozřejmě pokud strojvedoucí nevidí za oddílovým návěstidlem vlak, smí pokračovat v jízdě k dalšímu návěstidlu rychlostí nejvíce 30 km za hodinu. Za jízdy počítá s překážkou na trati a je stále připraven vlak zastavit. Přijíždí k dalšímu oddílovému návěstidlu s návěstí stůj, ale tentokrát za ním vidí překážku na trati, konec vlaku. Co udělá? Zastaví samozřejmě, ale v další jízdě tentokrát pokračovat nesmí ani po uplynutí 3 minut od okamžiku, kdy zastavil. Překážka na trati zmizela, vlak, který stál za oddílovým návěstidlem, odjel z dohledu strojvedoucího. Strojvedoucí čeká na návěst dovolující jízdu. Čeká však stejně zbytečně jako prvé. Návěst stůj se nezmění. Od odjezdu předchozího vlaku z jeho dohledu musí náš strojvedoucí čekat dalších 5 minut, než může pokračovat v jízdě. Ani tentokrát nesmí překročit rychlost 30 km za hodinu, i tentokrát je připraven zastavit před překážkou. Tak to je konec. V současnosti již neplatí uvedená maximální rychlost 30 km za hodinu. Strojvedoucí musí u oddílového návěstidla autobloku, na kterém je stůj, zastavit. Pak může pokračovat takzvaně podle rozhledových poměrů s pohotovostí zastavit před překážkou. Tomuto legálnímu projetí stůj říkáme permisivní význam návěsti, na rozdíl od absolutního významu na jiných hlavních návěstidlech. V příštích návratech budeme u jmenování čestného strojvůdce, co přijel z Finska na lokomotivě řídit revoluci. Jak z vlaku rychle udělat kabriolet? Třeba takto. Stopka jasně naznačuje, že jsme na konci tohoto pořadu, ale ještě soutěž. Ptáme se na otázku, ve které železniční stanici se nachází nejštíhlejší vyhýbka v zemi. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. října 2020. A co máme pro vás připraveno jako ceny? 3 trika magazínu Pozor vlak a 3 náramky Pozor vlak. Tak to je vše, za měsíc na viděnou a železnici zdar! Aktuálně trendy styl je být štíhlý a mladý a budete se divit, totéž požaduje i Česká televize. Česká železnice. Milé aktuality. Výborně. Já už se sám vypnu, jako jo.